Tak vás tady vítám. Blahopřeju, že jste se rozhodli dát přednost nám před hokejem. To je velký úspěch. My jsme zrovna si vyprávěli tady s Michalem, že tak přibližně před rokem jsme měli podobnou konstelaci v Táboře a tenkrát jsme tam byli dohromady s námi, myslím v 6. To bylo semifinále, to je pravda, nesnižuj to. Teďko je vidět, že realisté jsou stále známější, stále oblíbenější a že se to projevuje i v tom, že jste přišli, přestože je krásně venku, to je taky další alternativa, nejenom hokej, ale třeba se procházet po promenádě nebo kdekoliv jinde, anebo jít sem k nám. Já doufám, že toho nebudete litovat. My bychom si představili asi následující. Jsme v takovém menším kruhu, takže se to ideálně hodí k tomu, abychom si mezi sebou rychle vyměňovali názory, poznali se, probrali si věci, které vás zajímají, přičemž předpokládáme, že o nás už ledasco víte a že tím pádem máte i konkrétnější představy o tom, co byste chtěli od nás vědět. Já si myslím, že by bylo asi nejlepší, kdybychom my napřed tady, teď se omlouvám, zapomněl jsem představit mého kolegu a tajemníka naší strany Michala Moroze, který mě doprovází a spolu s ním vlastně se staráme o program, aspoň o jeho velkou část, o program toho dnešního setkání, jako každého jiného, ale hlavně i o to, jak naše strana funguje ve své organizaci a ve svém obsahovém rámci. Takže my dva jsme tady od toho, abychom vám řekli na úvod pár slov, řekl bych spíše méně než více a o to větší čas strávili potom ve společné debatě o tom, jak jsem ji řekl, co vás, jak předpokládám, přivedlo sem a co vás zajímá. Máme docela dobrý důvod, leží to na těch sedačkách a sice náš program, který je asi 2 dny z tiskárny a před několika dny jsme ho představili na naší programové konferenci v Praze. To je něco, co ostatní strany ještě nabídnout nemohou, anebo nabízejí, ale jsou to balíky papíru, když se podívám na ODS, která má skoro 200 programových bodů, to, aby si člověk četl na pokračování, tak bychom vybrali jenom 33. Možná, že tím začnu, protože to je i moje hlavní kompetence v naší politické straně, a sice to obsahové. Proč jsme vybrali jenom tak málo, když je tolik úloh, tolik problémů, tolik starostí, které tahle ta země má. My se řídíme, a to je jedna z odlišností oproti těm etablovaným, těm, jak my říkáme, muzeálním stranám. My se od nich lišíme tím, že se snažíme pojmenovávat problémy, které nejenom jsou problémy, to nestačí, které jsou ale zároveň problémy, které můžeme opravdu nějak ovlivnit, to znamená, můžeme na ně zapůsobit. Nemá celkem moc smysl zoufat si nad stavem Evropské unie, když víme, že jsme jenom takhle malé kolečko uvnitř toho celku a jestli bychom měli něco dosáhnout, tak to bude trvat strašně dlouho, jestli se vůbec něco dá dosáhnout. To znamená, soustřeďme se na ty problémy, které jsou důležité, ale které zároveň můžeme ovlivnit. A konečně třetí kritérium, třetí měřítko je, které můžeme ovlivnit v měřitelné, dohledné době. A to je taky i smysl, dnes už je to zapomenuté, ale to je smysl volebního programu. Dát voličům představu o tom, co ta konkrétní strana plánuje pro nastávající legislativní periodu. Pro tu periodu, pro kterou se ona uchází o moc. Jenom ty etablované strany si zvykly na to, že víceméně při každých volbách tak či onak opíší ten svůj minulý program, aby jim nikdo nemohl vyčítat, že žádný nemají. A tiše doufají a většinou oprávněně, že se vlastně zapomene na to, co v něm stálo. A tak se může i snadno stát, že třeba když jsme v našich programových přípravách už zmínili, ještě předtím, než program byl zveřejněn a oznámen, popsán, když jsme zmínili, že plánujeme rovnou daň, tak na nás přišly dotazy, no jo, tak vy opisujete ODS-ku. A my jsme mohli s lehkostí říci ano, ODS-ka již před několika lety a několika legislativními periodami slibovala rovnou daň. Měla k tomu i možnost, protože byla u moci, neudělala nic. To znamená, to je ten rozdíl mezi těmi, kteří napíší program,
Pohádají se o něj, možná, tu i onde, někde, mezi sebou ty strany, představí ho s velkými fanfárami a pak ho zapomenou plnit. A ten rozdíl vůči nám je v tom, že my jsme si právě vzali přehledný počet cílů, cíle ovlivnitelné, cíle v měřitelném čase ovlivnitelné a cíle, které hodláme splnit za předpokladu, že dostaneme odpovídající podporu ve volbách. A to je jeden z těch zásadních z hlediska voliče, bych řekl, úplně ten rozhodující rozdíl oproti ostatním politickým stranám, protože to, co se nám nesmí stát, je to, aby jednoho dne, když budeme úspěšní, dostaneme se do parlamentu, budeme tam pracovat, aby při té příští volbě, aby voliči říkali, no jo, ty realisti, ty jsou stejní jako všichni ostatní. To se nám nesmí stát a dokud tam budeme my dva a ostatní v týmu zakladatelů, tak se nám to zcela jistě nestane. A to je jeden z předpokladů pro to, aby se nám to nestalo. Že si zvolíme dosažitelné, měřitelné, ovlivnitelné cíle a budeme požadovat od možných koaličních partnerů, aby některé z těchto našich cílů, podle toho, jak budeme silní samozřejmě, aby je převzali za předpokladu, že nás chtějí do koalice 1:1. Nikoli trošičku rovné daně, nebo trošičku toho, trošičku onoho. Buď to převezmete tenhle ten konkrétní cíl a ještě nějaký další, který je pro nás nezřeknutelný podle toho, jak budeme silní, převezmete úplně, pak s vámi budeme pracovat v koalici, anebo půjdeme do opozice a budeme se snažit dosahovat naše cíle samozřejmě obtížněji z opozice, ale určitě nesklameme důvěru voličů tím, že jim něco slíbíme, pak se dostaneme k moci a budeme se věnovat rozdělování pozic a obstarávání ministerských postů a zapomeneme na to, co v programu stálo. Náš program je pro nás to, co určuje naše chování obsahově, zacíleně, co určuje naše chování v té nadcházející povolební legislativní periody. Já si myslím, že to je asi to podstatné jako jakýsi výkop z mé strany k naší debatě. A teď bych poprosil tebe, Michale, aby si řekl pár věcí k tomu strukturálnímu, organizačnímu, i třeba k tomu, v jakém stádiu a jaké plány máme ohledně naší volební kampaně. Já zkusím být co nejstručnější, aby jsme měli víc času na debatu. K tomu programu jenom krátce. My jsme ten program stavěli tak, že měl každá ta programová skupina, která tvořila ty jednotlivé části, těch 11 kapitol nebo těch 11 oblastí, tak jsme se vždycky snažili o to, aby splňovala to opatření, které popisujeme a které navrhujeme a chceme plnit v tom příštím volebním období, aby splňovalo 3 základní kritéria. A já to vždycky přirovnávám k takovým 3 dimenzím. Jednak podle té naší metodiky se snažíme zaměřit na věci, které jsou nejpodstatnější. Nesnažíme se jako ostatní, tak jak naznačoval pan doktor, nesnažíme se tak jako ostatní navrhovat sáhodlouhé programy a mnoho stran s desítkami bodů v každé oblasti, ale hledali jsme to, co je podle té skupiny odborníků, která vždycky tvořila tu programovou kapitolu, to skutečně nejpodstatnější. Ono to ve finále je poměrně složité, protože když posadíte ke stolu 8 profesorů znalých, já nevím, sociologie, demografie, sociální politiky a podobně, nebo zdravotnictví, speciální oříšek, tak když posadíte ke stolu spoustu chytrých lidí a řekněte jim, shodněte se na 3 nejpodstatnějších věcech, například 20, které napadají a každý má svou prioritu, tak je to poměrně složité. Takže ono to vypadá, že jsme si jakoby nedali práci, že těch bodů je málo, ale opak je pravdou. Z těch 20-30 možných věcí, které se dají v tom příštím programovacím období splnit, v tom volebním období, pardon, tak najít ty 3, které jsou nejdůležitější, umět vysvětlit a obhájit, proč právě tyhle ne a proč ne jiné, je poměrně náročná věc. Nakonec si myslím, že se nám to docela povedlo. Druhá optika je časová, ta druhá dimenze je čas, kdy jsme se snažili, aby ty opatření byly dosažitelné v tom jednom volebním období, a nebo maximálně, aby se v tom jednom volebním období dali nastartovat a nejpozději v tom dalším volebním období, aby doběhly, aby byly zrealizovány. Některé věci jsou pochopitelně dlouhodobějšího charakteru, typicky základní vojenská služba se nedá udělat z roku na rok.
A třetí dimenze, kterou já k tomu přidávám, která nebyla ani tak, jakoby nevycházela z té naší metodiky, kterou psal pan doktor Robejšek, ale vycházela spíš z praktického pohledu na to, jak bychom chtěli tu politiku dělat. Ta třetí dimenze je s kým, nebo jakým způsobem chceme ty věci prosazovat. A snažili jsme se nacházet zase taková opatření, u kterých existuje nějaký předpoklad, že najdeme po volbách někoho, s kým by se to dalo realizovat. Že to není bod, který je podle nás skvělý a spasí svět, ale přitom víme, že všichni jsou proti němu v opozici a nikdo ho nebude podporovat. Takže jsme vždycky i sondovali a sledovali, jestli v tom politickém spektru existuje někdo, s kým se dá o tom programovém bodu hovořit a s kým se dá ten programový bod prosazovat. Z toho vyplynulo těch 33 bodů, o kterých si určitě budeme povídat, pokud vás budou zajímat. A ta část, o kterou mě požádal pan doktor z hlediska organizace, tak se pokusím velmi stručně, a když vás to bude potom zajímat, tak budu odpovídat spíš na otázky. Realisté byli založeni loni 23. listopadu, strana ještě v průběhu prosince byla zaregistrována, v lednu zvolila ty zakládající orgány, které jsou dneska vidět na webových stránkách, v únoru začala přijímat členy, začala pracovat na volebním programu. Před dvěma týdny na konferenci programové byl představen volební program. Toto úterý byl dokončen v podstatě ten zakládací proces té organizační struktury. Chybí nám v tuhletu chvíli poslední klub k založení ve Zlínském kraji, jinak už dneska v každém kraji, včetně tady Karlovarského, už máme klub. Několik členů našich už tady je mezi námi dneska. A jsme dneska ve fázi, kdy máme přijato něco, jestli se nepletu, něco mezi 100 a 150 členy, kteří už se stali členy realistů. Dalších zhruba 100 lidí je v tuhletu chvíli, už se čeká jenom, kdy přijdou na účet jejich členské příspěvky a podle stanov oni se v tu chvíli stanou členy, nebo chybí například podpis pouze nebo něco takového, ale ten přijímací proces už proběhl, takže když bych to bral, takže tihle lidé už budou členy, tak jsme dneska zhruba na 200-250 lidech a zhruba dalších 200 přihlášek evidujeme a teprve budeme dělat interview s těmi žadateli a budeme se s nimi potkávat. Neděláme jako nějaké plošné přijímání, snažíme se s každým člověkem potkat a popovídat si s ním, abychom věděli, jaká je jeho motivace, proč se k nám chce přidat, proč chce vstoupit do naší strany. No a teď, co nás čeká? Čeká nás volební kampaň. Ve sbírce zákonů minulý týden vyšel termín voleb, protože pan prezident vyhlásil volby na 20. října. Do Poslanecké sněmovny tedy volby. Tam byla podmínka toho, že to musí být ve sbírce zákonů, to se stalo 2. minulý týden. Od toho okamžiku začíná podle zákona běžet vlastně volební kampaň, takže teď už jsme ve fázi volební kampaně podle zákona a čeká nás v podstatě z pohledu realistů, nevím, jak to budou mít ostatní strany, ale z našeho pohledu nás čekají 3 fáze teďka kampaně. Ta první do léta, tu vlastně začnete asi teď zaznamenávat od dneška, od včerejška, protože jsme začali takovou první velkou marketingovou reklamní kampaň, takže je teď asi 160 billboardů po celé republice vylepených, včetně tady Karlovarského kraje. Od příštího týdne začne poměrně rozsáhlá reklama v celostátním tisku, takže teď nás začnete víc vnímat i mimo ty sociální sítě, na které jsme se soustředili doteďka, kdy jsme komunikovali hlavně přes Facebook, přes internet, tak od teď si myslím, že začneme být hodně vidět i v tom mediálním prostoru a na těch ulicích. Současně díky tomu, že vlastně už jsou založeny kluby ve většině krajů, tak začnete potkávat naše členy na různých místech, plánujeme nějaké petice a setkávání s občany, rozdávání letáků a toho programu už normálně v ulicích, takže začíná ta klasická kampaň. Pak bude léto, je trošku specifické, že vlastně letos vychází ty volby těsně po prázdninách, takže ta standardní volební kampaň, která většinou trvá 3-4 měsíce, tak je rozpůlena vlastně prázdninami, což z pohledu ostatních stran asi není úplně šťastné, z našeho pohledu je to fajn, protože my chceme tu kampaň i trošinku odlehčit, takže v tom létě se budeme pokoušet přijíždět do těch krajů, ale nebrat to tak vážně a scházet se tady uvnitř, ale spíš se pokusíme dostat mezi lidi a do přírody a na festivaly a tak. Plus budeme komunikovat hodně přes sociální sítě, protože budou dovolené a ty lidé budou po všech možných částech republiky nebo v zahraničí.
A pak ta poslední část na podzim, to září, říjen, tam už pochopitelně se budeme potkávat nejenom s vámi, ale i s konkurencí hodně v ulicích a budeme se snažit být maximálně vidět a maximálně přítomní, tak, abychom dosáhli úspěchu, což z našeho pohledu není vstup do sněmovny samotný, ale dosáhnout na taková čísla, abychom byli schopni realizovat ten volební program. Vzhledem k té politické situaci, která v tuhle chvíli probíhá, a vzhledem k tomu, že modelově velmi připomíná rok 2013, kdy došlo k totální deziluzi na té pravé straně politického spektra, nebo té pravé straně politického spektra, tak letos se vlastně to samé děje nalevo. Ono je to celkem přirozené, protože když máte velkou koalici, kdy vlastně dvě nejsilnější strany ve volbách udělají společně vládu, tak jim jako nezbývá prakticky nic jiného, než se rozhádat ty 3-4 měsíce před volbama nejpozději, tak v tomto případě je to trošku dřív 6 měsíců, a vytvořit konflikt, na kterém se vzájemně vymezí, protože jinak vlastně jedna strana nebo druhá strana se nemá vůči té druhé jak vymezit, a vzhledem k tomu, že se od těch voleb 2013 nic nezměnilo a ty první dvě strany si akorát prohodily místa v preferencích, ale jinak vlastně ANO a ČSSD jsou pořád první, druhá a KSČM za nima třetí, tak teď vlastně 3 levicové strany vládnou preferencím. Ta pravice se přes ty 3 roky, kdy měla příležitost se zreinkarnovat, tak se jí to nepovedlo. ODS vlastně celou dobu stagnuje, TOP 09 se trvale klesá a neobjevila se alternativa. A my, když jsme loni dělali někdy koncem srpna rozhodnutí, jestli založit realisty, jestli vstoupit do té politiky aktivně a jestli zkusit letos tu volební kampaň a účastnit se už těch voleb v tom letošním roce, tak v té době se pohybovalo procento nerozhodnutých voličů, kteří říkali, že půjdou k volbám, ale nemají koho volit, tak se pohybovalo někde okolo 25%. Na jaře tohohle roku, někdy v únoru, v březnu, se už ty čísla pohybovaly okolo 35%, a když jsem minulý týden mluvil s některými sociology, kteří pro nás dělali teďka nějaké naše interní průzkumy, tak v tuhle tu chvíli a už reflektovali tu vládní krizi, která probíhala, tak to číslo se v tuhle chvíli pohybuje okolo 50%. Polovina voličů, kteří říkají, že půjdou k volbám, tak nejsou rozhodnutí, koho budou volit, a to je obrovská příležitost pochopitelně pro novou stranu, jako jsme my, a vzhledem k tomu, že si myslím, že nabízíme zajímavou alternativu, že nabízíme dobrý program, srozumitelný program a hlavně realistický program, tak ta šance v těch volbách uspět je podle mě docela vysoká. To je asi na začátek za mě všechno a teď si myslím, že už je čas na to, abyste kladli otázky, kvůli kterým jste určitě přišli. Tak děkuji ti, Michale, a dámy a pánové, jak jsme řekli, ring je otevřený pro vaše dotazy. Ptejte se, jak je vám libo, my se budeme snažit co možná nejlépe odpovědět. Tak, tady máme, vy dostanete mikrofon. Poprosím akorát, my si děláme vždycky videozáznam, aby jsme to mohli... Martin Vrátník z Chebu, dobrý den. Já bych se rád zeptal, když jste zmiňoval organizační strukturu, jak to vypadá u nás v Karlovarském kraji. Konkrétně osobnosti už jako proběhly uvnitř strany nějaké primárky, nebo kdo bude kandidovat? V tuhle chvíli je Karlovarský klub čerstvě založený, ale jenom abych vysvětlil, co znamená Karlovarský klub. Stanovy realistů jsou napsané tak, že existuje nějaká centrální struktura a pak existují kluby. My nevytváříme žádnou mezistrukturu mezi tím, nevytváříme okresní nebo krajské struktury, protože jsme od začátku chtěli, aby ta organizační struktura byla hodně plochá, aby byl co nejbližší kontakt mezi tím centrem a těmi buňkami, kterým říkáme kluby. A celé jsme to organizačně takhle tvořili proto, že si myslíme, že u nových stran, kde ten mezičlánek ještě není nutný, tak protože ještě třeba není tolik členů, není to tak náročné organizačně, tak je dobré, když je tam co nejpřímější kontakt. Takže my jsme zatím založili a klub jako takový, podle stanov, může mít maximálně 80 členů. Takže my na začátek to děláme tak, že v každém kraji vznikne jeden klub. Ten klub v rámci kraje nabírá členy ze všech okresů a ze všech větších i menších měst a v momentě, kdy nejpozději dosáhne 80 členů, tak se musí rozdělit. A pak už záleží vždycky na té členské základně v tom regionu, jaký zvolí klíč pro to dělení, jestli to bude třeba krajské město a zbytek kraje, nebo už to je po okresech. Máme už tuhletu chvíli kraje, kde už jsme dosáhli jakoby většího množství členů a kde už se ty kluby dohodly na tom, že se začnou rozdělovat. Tady v Karlových Varech vznikl klub teďka v úterý, byl schválen jakoby sborem zakladatelů jeho vznik. V tuhletu chvíli má zatím 6 členů zakládajících a část ještě máme teďka několik přihlášek, které ještě nejsou jakoby vyřízené a teď samozřejmě čekáme i v rámci té
kampaně, která se teďka spustí, že jakoby ten nárůst začne vznikat. Zatím nejsou řešeny kandidátky. My v tuhle chvíli jdeme step by step a snažíme se vždycky řešit tu věc, která je v tuhle chvíli aktuální. To znamená, pro nás nejdřív bylo důležité založit organizační strukturu, ten základ, pak bylo důležité definovat ten program. V tuhle chvíli se dostáváme do fáze, kdy bylo pro nás důležité být úspěšní z hlediska fundraisingu a získat dostatek peněz pro volební kampaň a teď nás čeká ta poslední část a to je příprava kandidátek a výběr lídrů. V žádném kraji v tuhletu chvíli ještě není definováno, kdo bude lídr. Těch lidí, kteří tady jsou členi v kraji, tak je jich tu několik dneska, nebo dokonce tuším všichni, tak jsou to lidé z různých branží a z různých profesí, ale ani v rámci třeba Prahy, kde členů už je hodně, nebo Brna, Severní Moravy, kde členů je hodně, jsme se zatím ještě nezabývali sestavováním kandidátek. Ty se bude řešit někdy v průběhu června a pro nás deadline pro odezdání kandidátek je, když teď počítám, jak jsou volby, tak je to někdy polovina srpna, někdy 18. srpna bychom měli uzavřít kandidátní listiny v jednotlivých krajích. Ve všech krajích pochopitelně budeme kandidovat, ve všech krajích budeme stavět kandidátky, které musí být naplněné do posledního místa, protože ten volební zákon je postaven tak, že kdybychom nekandidovali všude a neměli plné kandidátky, tak by se nám krátily výsledky. Takže určitě budeme kandidovat i tady v Karlovarském kraji. Kdo tady bude lídr, kdo bude na druhém místě, jsme jakoby zatím se tím nezabývali. Máme nějaké představy určitě, ale je to ještě trošinku předčasná diskuze. Kučera, Karlovy Vary, bez mikrofonu. Slyšíte mě, ne? My to natáčíte, aha, tak dobře. Takže jenom dotaz, která ze současných politických stran, a tím myslím teda nejen parlamentní, ale i mimo parlamentní, je vám ne bližší, ale s kým byste bylo reálně spolupracovat po případě po volbách? Tak to je otázka, ve které mám je poměrně jasno. Jelikož jsme realisté, tak vycházíme z toho, že kalkulujeme se stranami, které teďko v parlamentě jsou a neumíme si představit, že z těch mimoparlamentních to některá mimo realisty také zvládne. Když si tak přemýšlíme o tom, s kým by se dalo dělat nějaká koalice, spolupráce, tak to první kritérium, a to vás nepřekvapí, po té, co jste slyšeli to, co jsem řekl úvodem, je schopnost prosadit s tím, kterým partnerem části našeho programu, a sice 1:1. No, to znamená žádný bazar, nýbrž prostě my máme určité nezřeknutelné části programu, ty si ještě vyjasňujeme, některé už víme, některé si vyjasníme a přizpůsobíme také tomu, jak bude vypadat ta mocenská konstelace po volbách a ty chceme prosadit a pak se ptáme, s kým je můžeme prosadit. Samozřejmě, že existuje cosi jako názorová spřízněnost naší strany s částí stranického spektra a jsou to spíše ty strany, které jsou na pravé straně stranického spektra, což nikoho nepřekvapí, i když ti, kteří se trošku víc zabývají naší interní diskuzí a tím, jak se k tomu vyjadřuji já, tak vědí, že si nemyslím, že to pravolevé dělení ještě dává velký smysl. Je to spíše takový nějaký zbytek minulosti a my ho respektujeme, protože společnost v něm ještě z velké části myslí, ale fakticky, když se podíváme i na vývoj stranické struktury a jednotlivých stran v minulé legislativní periodě v České republice, tak zjistíme, že pan Babiš začal vlastně jako někdo, kdo oslovuje spíše pravicové voliče a teď se posunul do situace, kdy oslovuje spíše levicové voliče. Víceméně populistický posun s jediným cílem udržet si voličskou základnu poté, co ty, kteří ho v té předchozí volbě volili, zklamal, tak hledá ty, kteří by ho eventuálně podpořili v té další volbě. Takže také z toho důvodu si nemyslíme, že to pravolevé má ještě velký smysl, ale abych to neprodlužoval, jestli jde třeba o hospodářské otázky, tak máme samozřejmě blíže ke stranám, jako je ODS, a tam si umíme i představit, že to či ono by se dalo
s nimi uskutečnit v budoucnosti. Ale naprostá většina našeho celkového programového myšlení a našeho programu se nedá popsat jako to je pravicový, to je levicový cíl, kde je bezpečnost, na pravici nebo na levici, smysl zaplatit dobře učitele, co to je, pravé, levé. To znamená, ten smysl našeho politického uvažování je spíše účelnost a účinnost. To, co společnosti prospívá a to, co jí prospívá nebo může prospět v dohledné době a to, co můžeme ovlivnit. A to jsou ty rozhodující kritéria. Samozřejmě v současnosti je jedna z těch centrálních otázek otázka bezpečnosti, která je bez pochyby mimo jakékoliv spektrum a je spíš způsobem i příznačná pro to naše pojetí politiky. Ale doufám, že jsem aspoň zhruba narýsoval odpověď na vaši otázku. Děkuji. Dobrý den, moje jméno je Žitný, bydlím v Ostrově. Pana docenta Hrubejška sleduji delší dobu, zejména v Parlamentních listech. Píše velice dobře. Ale já mám takovejhle názor. Já se už 6 let nedívám na televizi, protože si nenechám vymejvat hlavu, takže sleduji pouze internet a hodně čtu teda ty věci. Docela bych doporučoval, a máte, myslím, ten váš tým, jak jsem viděl na vašich stránkách, fundovaný lidi, včetně tady pana Moroze, abyste byli víc vidět třeba právě v těch parlamentních listech. Protože v parlamentních listech, pokud se nemýlím, jste pouze vy, jenom pane docente. A takový ty témata, který teď nám třeba tady říkáte a rozvádíte, možná, že by začalo být dobré právě přes ty parlamentní listy i zaobírat se k některým konkrétním věcem a dávat čtenářům v podstatě, aby si udělali názor na to vaše uskupení. Jo? Aby teď to neberte takhle, aby Realisté nebyla strana jednoho muže, v dobrém slova smyslu, ale máte tam opravdu, myslím, chytrý chlapy, aby zaujímali k různým problémům tohoto státu stanoviska. To je můj názor. A jednu připomínku k programu, protože už jsem senior, takže mě tady chybí jedna věc, co se seniorama. Seniori, to mi tady chybí. A myslím si, že ta populace seniorů je velká a jsou tam taky potenciál hlasů. Bez zesporu. My vám, já myslím, že ve spolupráci s Michalem na obě vaše otázky, pane Žitný, odpovíme. K té první parlamentní listy velmi často referují o událostech. To, co tam třeba čtete, je jenom výjimečně, čas od času ano, já tam dávám pravidelně interview, je, řekněme, originální text pro parlamentní listy, ale větší část toho, co oni o nás píší, jsou věci, které se třeba týkají nějakého našeho shromáždění nebo nějaké naší akce a oni o nich referují a je to jistě velmi užitečné. A snaží se tak, nebo ta jejich funkce nakonec je, že kompenzují to, proč se nedíváte na televizi. Že televize vlastně divákům poskytuje jenom velmi zúžený, jednostranný pohled na svět a proto je důležité, aby existovaly i jiná média, která to nějakým způsobem kompenzují. Pokud je o tváře, tak je to asi vždycky, že když vzniká nějaký nový subjekt, tak je tam někdo, kdo je, řekněme, ten tahoun, ten nejznámější a v jeho eminentním zájmu, v jeho životním zájmu je, aby co nejdřív umožnil a pomohl těm lidem okolo, a vy máte naprostou pravdu, že máme vysoce kompetentní lidi v našem týmu, aby se etablovali na stejné úrovni, aby se projevili, aby se veřejnost s nimi seznámila a na tom pracujeme. Ale to je věc, která chce samozřejmě trošku čas, ačkoliv jsme velmi výkonní, to můžete, myslím, sledovat docela dobře ohledně sociálních sítí, tak ta věc potřebuje čas, aby se jména, jako je Moros, jako je Hynek, jako jsou další, jako je paní Lusková a pan Horecký a všichni ti ostatní, kteří mají opravdu co říci, aby se stali postupně stejně nebo srovnatelně známí jako já. Já si nemyslím, že se to podaří před volbami, ale v každém případě je součást volební kampaně
profilace těchto lidí. A to bude i to, co Michal naznačil, když hovořil o různých fázích kampaně, tak minimálně nejpozději v té druhé, ale chceme začít už poté, co pojmenujeme naše kandidátky, už vlastně v té první se budou tihleti lidé objevovat stále zřetelněji a občané se budou moci přesvědčit o tom, že jsou dostatečně kompetentní. Já si myslím, že ty bys k tomu ještě měl co říct. No, to podstatný si řekl, já spíš zareaguju nebo doplním pár informací, nebo zareaguju na to téma seniorů. Jestli jste si určitě všimli toho, že my nekopírujeme úplně strukturu ministerstev, tak jak jsme psali ten program a jak jsme tvořili ty odborné skupiny, ale snažili jsme se dávat věci do určitých logických kontextů. Než se dostanu k těm seniorům, dám jeden příklad. Je tam například část krajina, kde my se snažíme v rámci té krajiny řešit věci, které spolu souvisí a které podle nás se nemají oddělovat od sebe. Takže zemědělství, místní rozvoj, urbanismus, ochrana životního prostředí a další věci, které spolu úzce souvisí, podle nás se mají řešit spíše v kontextu a to takové to umělé oddělování, které v Čechách proběhlo do toho mnoha rezortů, do těch ministerstev, není žádoucí. A tímhletím jsme se zabývali, i když jsme se zabývali rodinou, kde my nevnímáme jako otázku seniorů jako oddělenou kapitolu, kterou bychom měli řešit samostatně, ale snažili jsme se ji řešit v kontextu rodiny, která v našich hodnotách hraje naprosto ústřední roli a my jsme se při tvorbě toho programu řídili tím realistickým kodexem, který je ke stažení na našich webových stránkách, kde ta rodina hraje klíčovou roli a kde jak ve vztahu k dětem, tak ve vztahu potom například k rodičům, kteří pečují o ty děti a vyžadují nějakou podporu ze strany státu, tak potom ve vztahu k těm seniorům jsme se na to snažili dívat komplexně. Když jsme v rámci téhleté poměrně široké problematiky hledali ty 3 témata, která budeme v tom programu akcentovat, tak jsme vybrali ty 3, která tam vidíte. Seniorů se týká to 3, týká se především těch seniorů, kteří jsou stále aktivní a pracují. Já se k němu dostanu, ale pochopitelně, že jsme diskutovali celou řadu dalších bodů, které v tom programu nejsou. Kdyby tady seděla dneska Daniela Lusková, která je ředitelkou největšího domova důchodců v Královéhradeckém kraji a tou problematikou se zabývá jako svojí specializací, nebo Jirka Horecký, který šéfuje Unii poskytovatelů sociálních služeb a sociální péče, tak by o tom mluvili mnohem fundovaněji a detailněji než já. Nicméně jsou opatření, která můžeme do toho programu dát už dnes. To je to, které zmíním, které je v tom programu. A jsou opatření, kterých my jsme si vědomí, že je musíme řešit, ale buď jsme je nepovažovali za důležitější než ty 3, která jsme nakonec vybrali, anebo jsou vázány na nějaký budoucí vývoj. Typická věc je třeba valorizace důchodů. My si v tuhletu chvíli při neznalosti toho, jak bude vypadat rozpočet v příštím roce a jak bude vypadat vývoj ekonomiky v příštím roce, netroufáme a nedokážeme a byli bychom neodpovědní, kdybychom říkali, v příštích letech budeme valorizovat důchody o takovou a takovou. My nevíme, jak se bude vyvíjet ta ekonomika, my nevíme, jak se bude vyvíjet celá řada faktorů, které musíme zohledňovat. Takže jsme se snažili hledat taková opatření a takové programové body, které víme, že jsme schopni splnit, že povedou k tomu, co my potřebujeme a co potřebují ti lidé, to jest rychlý efekt a hmatatelný efekt. A typickým příkladem je to, co tam máme v tom programu, to je zrušení platby sociálního, respektive důchodového pojištění u pracujících seniorů. Protože nám přijde jako naprosto, jako to je legislativní absurdita číslo 1, že někdo, kdo se dostane do důchodového věku, nejde ani do předčasného důchodu a dokonce v tom řádném důchodovém věku se rozhodne, že zůstane dál v pracovním procesu a těch seniorů je obrovské množství seniorů, kteří už by mohli čerpat starobní důchod, ale rozhodli se zůstat ekonomicky aktivní. Ten stát vlastně tomu státu ulehčují tím, že pracují, že jsou ekonomicky aktivní, že nečerpají ten důchod. Tím pádem na tom důchodovém účtu zůstává víc pro ty, kteří se už rozhodli nebo už musí ten důchod čerpat. A stát od těchto lidí nejenže vybírá daně, což řekněme, že je jakoby v pořádku, ale on od nich vybírá ještě tu důchodové pojištění. To znamená, místo, aby ten člověk čerpal, tak on se rozhodne nečerpat a my ho ještě nutíme platit jakoby důchod. Takže to je pro nás jako absolutní absurdita a je to jedna z věcí, která tu státní kasu bude stát řádově 3 až 3,5 miliardy korun, což je ale podle nás jako jednoznačně prostě náklad, který ten stát prostě si má tenhle ten příjem odpustit. A ty peníze mají zůstat tomu, kdo se rozhodne zůstat ekonomicky aktivní a ten stát ho má, místo aby ho odměňoval, tak on ho dneska trestá. Takže to je jeden z příkladů týkající se těch důchodů.
v rámci třeba skupiny Právní stát jsme se zabývali a budeme to komunikovat jako samostatné téma, ne v rámci programu, ale budeme ho komunikovat samostatně některá opatření, která se týkají exekucí, protože u seniorů je obrovský problém, že velmi vysoké procento seniorů v dnešní době je postiženo exekucemi, že to je jedno z témat, které třeba pan doktor Antoš, který s námi spolupracuje a zabývá se tou problematikou, budeme ho komunikovat samostatně a ty témata budou samozřejmě přibývat. Mohli bychom tam mít samozřejmě jako problematiku seniorů jako jednu oddělenou kapitolu. Pro nás je klíčové ale to fungování rodiny. My si myslíme, že je velmi důležité vrátit jakoby význam té rodině nejenom jako někoho, kdo má vychovávat děti, ale také toho, kdo má pečovat o tu nejstarší generaci, která v té rodině je. A budeme se snažit to dělat jako tím nejjednodušším způsobem, který můžeme nechat těm rodinám co největší ekonomickou svobodu, nechat jim pokud možno co nejvíce peněz a legislativně jim umožnit, aby péče o seniora v domácnosti byla minimálně stejně postavená anebo výhodnější, než když ten senior jde například do domu s pečovatelskou službou nebo do nějaké LDNky nebo něčeho podobného. Dneska, když se rozhodnete, že zůstanete doma s tatínkem, který už je nemohoucí například, tak v podstatě nemůžete čerpat některé výhody nebo některé benefity, které ten stát vyplatí, když toho nejstaršího člena té rodiny dáte do domova důchodců. Proč? Když se rozhodnu obětovat, nebo moje manželka by se rozhodla kvůli své mamince obětovat svůj pracovní čas a věnovat se jí, tak ten senior, který je v té domácnosti a pečuje o něj člen rodiny, má mít úplně stejné podmínky, jako když se rozhodneme dát ho do domu s pečovatelskou službou, které se určitě zlepšují, které jsou čím dál tím lepší a často poskytují kvalitní péči, ale není to prostě ta rodina. Ta rodina má být základ a ta sociální péče má nastupovat až v okamžiku, kdy ta rodina nemůže nebo nechce, což samozřejmě taky může jakoby být, anebo už není spousta seniorů, kteří zůstali sami. Nevím, jestli to takhle stačí. Potom, kdyby vás zajímaly detaily toho, jak přistupujeme k této problematice, tak já bych vám dal kontakt přímo na Jirku Horeckého nebo na Danielu Luskovou a oni vám k jakékoliv věci, která vás v této oblasti zajímá, určitě rádi odpoví. A myslím si, že je málo lidí, kteří jsou v té oblasti tak kompetentní jako oni dva. Otto Němec, dobrý den. Já bych měl prosím vás 3 body. Jednak bych chtěl slyšet z těch 33 bodů, který jste si tady dali do programu, které jsou ty 2 hlavní. Protože bavit se tady o širokém spektru, co všechno strana chce dělat, si myslím, že je špatně. Zkrátka, tady musí být 2 body, 3 body a tím by toto politické hnutí, nebo nevím, jestli jste strana, se měli profilovat. To za prvé. Za druhé se domnívám, že by bylo potřeba urychleně reagovat na politickou situaci. Já chodím na univerzitu 3. věku, děláme historii pod Západočeskou univerzitou Plzeň. Chodí nás tam 55. Já jsem se dneska ptal těch lidí, kteří jsou to dost jako vysokoškoláci různých oborů. Já jsem říkal, že je tady pan Robejšek, podle mého názoru nejkvalitnější politik České republiky. Pane doktore, promiňte, není to účelové, já vás takhle beru. A nechcete se přijít podívat. A oni říkali, po včerejšku, to, co se lilo z toho kanálu nazývaný Česká televize, to byla úplná hrůza a já o politiku ztrácím zájem. To znamená, parlament ohlasuje, že místopředseda vlády lhal občanům. Já se ptám, co když je to obráceně? Co když normálně lže ten parlament? A tohle to by bylo potřeba, aby politické hnutí nebo strana na to reagovali. Protože pak, když by byla pravda, že lže parlament, ptám se, co s tím dál. Pan doktor nám to jistě vysvětlí. To je bod číslo 2. Bod číslo 3. Všechny politické strany, který jdou do voleb, tak ať jsou to krajské volby, nebo ať jsou to celostátní volby, tak mají podobné programy, které jste si tady napsali vy. Jako v něčem se to samozřejmě liší. Já se domnívám, že, a nechápu to, já jsem tedy od roku 1950 v Karlových Varech a nechápu, že tento kraj, který by měl být ekonomickým motorem tohletoho státu,
má tedy od Pána Boha spoustu darů, máme tady nějakých 130 pramenů, které nám z velké části tečou do řeky, máme tady spoustu nerostného bohatství, teď objevili naposled litium, předtím tady byl uran, který nám sebrali Rusové a dokonce jim to věnovali zástupci jedné politické strany. A teď jsem studoval průběh vítězného února, takže jsem se dostal k neuvěřitelným informacím, kteří konkrétní představitelé jedné politické strany věnovali těm Rusům ten uran. A oni dneska normálně zase už chtějí být v čele průvodu s práporem. To znamená, že měli v každém takovémhle programu by mělo být něco, čím chcete pozvednout tenhle ten dneska kraj, který je na tom mizerně ve všem možným. V životní úrovni, v nezaměstnanosti a tak dále a tak dále. Děkuju, to je všechno. Tak se ho nějak rozdělíme? Chceš s něčím začít? Ty jsi teďko mluvil, budu mluvit já. Ty 2-3 body, které jste chtěl slyšet, máte na titulní stránce toho, co vám tam leží na židli. Přičemž to není úplně přesné, ne v tom smyslu, že by to nebyla pravda, ale v tom smyslu, že každý člověk má trošku rozdílnou perspektivu. To znamená, můžu si představit, že kdokoliv tady z publika by si z těch 33 vybral z části podobné, z části jiné 2-3 body, které jsou důležité. A my bychom byli hloupí a hlavně nebyli bychom realističtí, kdybychom říkali, tohleto je to nejhlavnější. My si myslíme, že ta redukce na 33 je už docela veliká a v tu chvíli, kdybychom řekli, my máme jenom 2, na kterých záleží, tak už slyším tu kritiku ze všech stran, možná i z řad třeba tady potenciálně publika, kde jste zanechali tohle, proč jste opomněli tamhleto, proč říkáte tohle je nejdůležitější. Přesto s vámi souhlasím, že prostě jsou dominantní témata. Ta dominantní témata jednak píše čas, to znamená ta situace, ve které se nacházíme. A jedno z nich je bezesporu dneska pro Evropu, pro celou bezpečnost ve všech rozměrech tohoto slova. A to je i dominantní téma naší kampaně. Ale pak jsou samozřejmě i dominantní témata, která se odvíjejí z historie, ze stavu toho, kterého národa, té které společnosti, toho, kterého státu. A pak jsou samozřejmě, ty jsou potom specifičtější. Pak je třeba říci, ano, v Norsku by ten volební program musel v některých aspektech vypadat úplně jinak. To je náhoda, že dneska s námi hrajou, ani nevím, jak to stojí, ten stav, než by to mělo vypadat u nás. Co tím chci říci je, já si myslím, že ta redukce na 33 bodů je dostačující. Já osobně bych nesouhlasil s tím redukovat ještě dále, ale respektuji to, že čas, vývoj nám předepisuje určitá těžiště. A ta těžiště máte na té titulní stránce, ale jak říkám, nemyslím si, že bychom s tím vystačili. To by nebylo OK a myslím, že by to nebylo ani přijatelné pro voliče. Pokud jde o nejistotu, parlament, současnou politickou krizi, my se k tomu vyjadřujeme a když se podíváte na naše webové stránky, tak právě nedávno, před 2 dny, jestli se nemýlím, jsme se k tomu úplně jasně vyjádřili a vymezili. Teďko, když jsme tady chodili s kolegou Davidem Černohorským po promenádě, tak jsme natočili krátké video. Ti, kteří mě znají, tak vědí, že mám rád to vyjadřovat se komprimovaně, to znamená koncentrovaně, jednoduše a krátce. Takže krátké video, ve kterém říkám zhruba toto. Za dané situace by bylo asi užitečné, kdyby politickou scénu opustil pan Babiš, ale zároveň, aby ji opustil také pan Sobotka, protože oba jsou nějakým způsobem spoluvinni na tom, v jakém stavu se naše politika nachází. Jistě by nebylo účelné, abychom se snažili vygenerovat viníky a nevinné, protože takoví nejsou v této situaci. Je to něco, co se normálně odehrává v politickém životě a to je boj o moc. To znamená, tam
mají všichni nějakým způsobem spíš šedivou, ale žádný bílou a žádný černou vestu. Tam jsou všichni nějakým způsobem a zvláště ta elita, ti, kteří nám vládnou a kteří mají každý z nich svoji nějakou osobní a politickou historii, ti jsou poznamenaní. Teď to říkám zcela neutrálně. Prostě mají nějakou prehistorii a tím pádem tam bílé rytíře, spasitele, dobré a zlé nevidím. Já tam vidím prostě normální lidi, kteří jsou z velké části již příliš dlouho, někteří vlastně celý život v politice a je to na nich vidět. A také proto, a ve jménu toho, aby se tahle ta věc změnila, nastupujeme my s naší agendou, s naším programem, s našimi novými tvářemi a hlavně s naší novou metodologií. A to, že ta krize vyústila právě teď, Michal to už naznačil, je pro nás víceméně to štěstí, které přeje připravenému a které nám dává šanci přesvědčit občany, kteří jsou samozřejmě disgustovaní, znechucení tím, co zažívají, ale zažíváme to víceméně před každými volbami. Když se podíváme do minulosti, tak to bylo vždycky spojené s nějakým vyvrcholením nějakého skandálu. A teď máme zase nějaký, Michal to už formuloval, ty vládnoucí strany ve velké koalici se musely rozhádat a zároveň skandály a problémy, nejasnosti, které v historii obou těchto stran a hnutí panovaly, najednou vyplývají na povrch a začínají mít takový jakýsi vlastní život, který není kontrolovatelný těmi stranami samotnými. Prostě vyvrcholí, vyhřeznou ven a to se stává právě teď a voliči na to reagují tak, jak reagují a proto máme těch 50%, kteří říkají, my půjdeme k volbám, ale my nevíme, koho bychom měli volit. A proto jsme tady, aby jsme vám a ostatním řekli, zkuste to s námi a aby jsme vám taky řekli, proč. A ty k tomu ještě něco dodáš, ne? No, k té stávající krizi. Víte co? Černá a bílá tam není, šedá tam pochopitelně je a základ je, že ty dvě strany o sobě velmi dobře vědí, protože to jejich setkání nenastalo až tím, že Andrej Babiš uzavřel koaliční smlouvu se sociální demokracií. Andrej Babiš tady předtím mnoho let podnikal, získával majetek způsobem, který někdo by ho označil za nelegální, já bych řekl možná, jako, že to byla nějaká šedá zóna, ve které se pohyboval. Vždycky měl blízko k orgánům činným v trestním řízení, které, zase bych to řekl velmi kultivovaně, přimhouzely vždycky oči nad tím, co se dělo a málo kdy ty věci, kterými si zabývali, které se týkaly Andreje Babiše, se posunuly do fáze, do které by se asi posunuli, kdyby se jednalo o normálního člověka. A jak sociální demokracie, tak KDU-ČSL v těch volebních obdobích předtím, kdy Andrej Babiš nebyl v politice, ale byl v podnikání, tak mu toho, řekněme, svítili minimálně. A věděli, s kým jdou do koalice a věděli, jak on k tomu majetku přišel a věděli, jak je. To, že s ním 3,5 roku vládli, že se přitom tak jako trošku šťouchali, ale v zásadě jakoby ta koaliční spolupráce fungovala. Fungovala ve smyslu existence, nefungovala ve smyslu toho, že by například Andrej Babiš plnil program. On plnil program ne ten, který slíbil voličům, ale ten, který slíbil voličům a slibovala jim ho roky sociální demokracie. EET není nic jiného než registrační pokladna připojená na internet. To je dlouholetý program sociální demokracie a sen sociálních demokratů, který splnil Andrej Babiš. A to, že k tomu sporu dochází teď, to je pochopitelně dáno tím, že obě dvě ty strany si chtějí vydobít co nejlepší postavení po příštích volbách. Já si myslím, že to, co formuloval pan doktor Robejšek, formuloval správně, protože oni došli podle mě příliš brzo už za hranu nějakého jakoby podle mě snesitelného a přijatelného stavu pro to, aby tihle dva lidi v politice setrvávali. Bohuslav Sobotka, protože tady 3,5 roku v podstatě kultivoval ANO a Andreje Babiše v politice, no a Andrej Babiš prostě protože těch problémů a podezření a já si myslím, že věcí, které se ještě objeví, už je prostě tolik, že kdybyste se podíval na jakoukoliv předchozí vládu a důvody, proč rezignovali tehdy ministři, jako byl Kocourek, Besser, oni neudělali nic nelegálního, ale už jenom to, že vlastnili dům někde, kde o to neuvedli v majetkovém přiznání
A nikdo jim neprokázal, že by k němu přešli z nějakých legálních příjmů nebo něčeho podobného. Kocourek, který měl problém v rámci svého rozvodu a skryl nějaký majetek před svojí manželkou, jako když si vemete, co se dneska děje okolo Andreje Babiše, tak to byly tak neuvěřitelné banality proti tomu. A přesto to vedlo k pádu ministrů. A dneska Andrej Babiš v přímém přenosu se nechá dotlačit moderátorem České televize k tomu, že slíbí audit a v tom auditu sám na sebe zveřejní věci, ze kterých vyplývá, že se pravděpodobně dopustil trestného činu, když nabýval některých svých firm hluboko pod cenu, než za které nakupovali jiní akcionáři a tím vlastně obcházel zákon. Takže těch důvodů, proč by měl podle mě Andrej Babiš nikoliv rezignovat z pozice ministra, ale já si nedokážu představit, že tenhle člověk má kandidovat na premiéra České republiky s tím vším, co v tuhle chvíli na něm leží. To, že ho z druhé strany kritizuje Poslanecká sněmovna, plná lidí, jako je Miroslav Kalousek, plná lidí, jako je Pavel Blažek a podobně, no tak to je jako paradox té doby, že proti němu nestojí kultivovaná opozice, za kterou bych se taky nemusel stydět. Ale to je možná ten nejlepší důvod, jako proč je dobrý, aby lidi zvolili realisty, protože si myslím, že my si tohleto stigma sebou neneseme a že bychom tu politiku skutečně mohli kultivovat a dělat trošinku jinak, než ji dělají ty muzeální strany a jinak, než ji dělá ten Andrej Babiš. A vy jste se potom ptal na ten kraj, a možná to v rychlosti zareaguju. Ty témata budou pochopitelně, tak jak pan doktor Obejšek řekl, bude těch 33 témat, které jsou nosné a programové. Pak bude těch několik priorit, které my nedefinujeme nyní, ale které v nějaké fázi volební kampaně zveřejníme, že těchto 5 nebo 4 témata jsou ty klíčová pro to, abychom byli ochotni vstoupit do koalice, anebo abychom z opozice podpořili vznik nějaké vlády, jakýkoliv formát naší podpory, tak ty budou určitě definována v nějaký moment a to budou, řekněme, ty nosná témata, na která se ptáte. A pak budou určitě témata, která budou už mít jakoby lokálnější rozměr, ale ty určitě nekomunikujeme v programu, jako je tento, který má jakoby celostátní účel, to rozdáváme po celé republice, ale to bude věc, kterou budeme chtít pochopitelně, aby definovali právě ty naše kraje a ty regionální kluby. A vzhledem k tomu, že tady ten klub vznikl vlastně tento týden a že se dneska vlastně členové naši tady v Karlovarském kraji společně sešli poprvé, tak já předpokládám, že během měsíce 2 vydefinují jasná témata, která jsou jakoby pro nás tady v kraji klíčová. Určitě třeba to litium je jakoby velice zajímavé téma, kterému jako má smysl se věnovat a určitě i jakoby budoucnost tady centra Karlových Varů, tahle ta budova a mnoho dalších věcí, které mají ten lokální rozměr. Minule, když jsem tady byl a povídali jsme si o tady vybudování toho developerského projektu u toho autobusového nádraží, tak tady je celá řada témat, který má určitě smysl se věnovat, ale to bych potom nechal tady na místních kolezích, se kterými budete mít možnost během těch příštích 5 měsíců se tady regionálně určitě jakoby setkávat na místních tématech a na místních diskuzích. Můžu ještě se optat? Prosím vás, víte, nevím, jestli má velký smysl rozebírat problémy pana Babiše. V každém případě by mělo platit to, co říkali naši předkové. Ukázaná platí. A tenhle ten člověk se svýma všema, dejme tomu nějakýma problémama, vytáhl to hnutí svoje na 32%. Já nevím, kolik lidí se dostane do sněmovny, nevím, jestli dalších 15 bude 1,2%, 1,4% nebo 3%. To znamená, že ten Babiš asi něco umí, aby to svoje hnutí, byť teda má velký peníze, tak někam dotáhl. Mně se totiž stalo, on má v sobě nějaký dar. Já jsem před 3 rokama byl na přednášce s Andrejem Babišem. Požádal jsem ty lidi, kteří jsou kolem něj v Karlových Varech, tady tehdy, dneska už jsou tam jiní, ale požádal jsem je, jestli bych mohl mluvit s panem Babišem 20 minut mezi 4 očima. On říkal, ano, jsou vytipovaný 4 lidi, když jste se přihlásil, tak máte 20 minut pro pana Babiše. Tak jsme šli do nějaký kanceláře a tam jsme diskutovali. Já mu říkám, pane Babiš, víte o tom, kdo nám uloupil Becherovku? A on na mě tak koukal, jestli ho provokuju nebo co. A já jsem říkal, no víte, on to byl pan kníže Schwarzenberg.
spojil se s panem Bakalou a tyhle ty lidi nás připravili o jediný podnik, který byl ochotný dotovat tady sport, kulturu a tyhle ty věci. A on říkal, já jsem říkal, víte to? O tom, co se tady stalo? A ona mě tak furt koukala, říká, víte co? Já to vím, ale uděláme to jinak. Tady máte, pane Němec, navštívenku, tady je telefon, zavolejte mý asistence a já vás zvu do Prahy. Ten člověk mě nejen nevyhodil, protože si mohl myslet, že jsem provokatér, jako teď ten novinář třeba, ale on mě pozval a já jsem byl u něj 1.25 hodiny u něj v tom Agrofertu. To znamená, zkrátka, to je chlap, který asi vycítí, že teda by mohl něco nějak použít. To je jedna věc. Druhá věc je, já teď jsem se podíval tady na tu titulní stránku, tady s vaší fotografií. Tady jsou dvě hesla. Ubráníme zemi. Druhá je tady, zavedeme pořádek. Teď jsem se podíval dovnitř, jak je to rozvedený. Já jsem to nějak, možná jsem slepej, nenašel. Ptám se tedy, ubráníme zemi. Jak? Ptám se já. Zavedeme pořádek. Jak? Ptám se já. Tak to si myslím, že zkrátka tohle ty hesla, který tady nemají nějakou jakou návaznost, tak si myslím, že jsou takový trošičku jako prázdný. Dobře, tak aby jsme to zkrátili, protože teď trošku dominujeme čas všech ostatních. Mě by zajímalo, co z toho vašeho 1.5 hodiny trvajícího rozhovoru s panem Babišem ohledně Becherovky nakonec vzniklo. Jenom váš dobrý pocit, že si vás vyslechl. To není moc a zároveň si myslím, že spousta lidí, kteří vnímají jeho chování a byli také jeho voliči, mezi tím zjistili, že nevolili úplně správně. A proč ho volili, souvisí jednak samozřejmě s jeho impozantní podnikatelskou kariérou, ta je nepochybná, ale v neposlední řadě byste to taky zmínil a spíš tak trošku jako něco podřadného a přitom je to úplně rozhodující, jeho obrovská finanční moc. To nebyly jen ty koblihy, které se rozdávaly, ale to byl prostě ten všudy přítomné hnutí ANO, které navíc ještě v té naprosto desiluzované české společnosti, poté, jak skončila vláda předchozí, vráželo do otevřených bran. Tam přišla bezvadná historie, bezvadný příběh, který začal ideálně a teď zažíváme to, jak ten příběh pravděpodobně skončí. Já chápu to, že vás okouzlilo, to, že jsem vám věnoval, to je jistě fajnová věc, ale jako realista se vždycky ptám, co z toho nakonec bylo, kde mám ten výsledek. Já ho nevidím a vy pravděpodobně také ne, ale přesto asi to byla nebo je pro vás dobrá vzpomínka. Teďko pokud je o náš program, přečtěte si ho pořádně a ještě bych vám doporučoval, abyste si ho přečetl na webu v té rozšířené verzi a pak vám bude úplně zřejmé, jak ta úvodní 3 hesla souvisí s těmi jednotlivými 33 cíli i v jejich detailech, které uvádíme v našem programu. Ubráníme naší zemi je poměrně velmi jednoduché i v téhleté lehké verzi, v té opravdu jenom heslovité verzi, si dovodit, co chceme proto udělat. Tam máte kapitolu, která se týká povinného 3měsíčního vojenského výcviku, která se týká financování nebo splnění našich závazků v souvislosti se spojenectvím, s naším členstvím v NATO a tak dále a tak dále. Takže dejte nám podobnou šanci jako panu Babišovi, přečtěte si aspoň 1.5 hodiny naše materiály a když i potom budete mít dojem, že to není dost, tak se na mě obraťte, na mě osobně, můj mail máte a já si s vámi o tom popovídám písemně nebo po Skypeu. Tak děkuji vám a máme další dotaz? Tady je. Já se omlouvám, já jsem nikdy nemluvil do mikrofonu. Ale umíte dobře, na to jako... To je poprvé... Jsem viděl v televizi. Jde vám to skvěle. Já jsem se chtěl zeptat na otázky, které mě zajímají, to znamená jako řadového voliče a otázky, kterými vlastně stávající parlament a vláda udělala ve mně země svého nepřítele. Jako jo. To znamená první otázka EET, druhá otázka daňové hlášení, třetí otázka zákaz prodeje v určitých dnech zákonem stanovených.
Jo. 4. otázka, zavedení biznisu v pěstounské péči u novorozenců. Jo, tohle to jsou prostě fauly, který ta, z mýho pohledu samozřejmě, ne z pohledu většiny, který ta vláda udělala a mě zajímá, jakým způsobem vy se k tomu postavíte. Jaký na to máte názor? Já řeknu obecně něco k tomu a Michal to potom rozvede detailně a to je, myslím, velmi dobrá dělba práce. Já vám, tím, že jste mi položil tuhletu otázku, tak mám šanci zdůraznit to, o čem si myslím, že je naprosto zásadní povědomí o tom, co jsou realisté a v čem jsou jiní než ostatní. Protože to je asi to nejdůležitější, aby ta strana ukázala, že to není jenom nějaká rétorická odlišnost, nýbrž že to je skutečně hmatatelná odlišnost. To, co jste tady vyjmenoval, a mohli byste pokračovat, oba dva bychom mohli pokračovat, je příklad toho, jak se všechny zavedené, nejenom české, ale evropské strany snaží zacházet se skutečností. Oni se snaží skutečnost, to znamená společnost, spoutat do sítí regulací ve snaze kontrolovat ji úplně do detailu, v naději, že ji potom budou moci řídit. Již ta snaha spoutat ji do sítě nějakých kontrol je beznadějná, protože vede k tomu, že si nakonec ty kontrolní normy, příkazy a zákazy vzájemně protiřečí. To znamená, že to, co ta vláda dosáhne, je strnulost té společnosti. Nestaví se dálnice. Všichni je chtějí stavět, ale nemůžeme je stavět právě proto, že je tam x možných různých způsobů, jak tuhletu akci, důležitou infrastrukturu, jak ji blokovat a ti, kteří to mohou, tak ji blokují. Vydírací a ideologické a já nevím, jaké důvody. A to je typický příklad toho, že ta metoda, kterou pracují všechny etablované strany, je metoda spoutat společnost, lépe ji kontrolovat, která nevede k úspěchu, protože nás lidi, jak jsme tady, každý jsme úplně jiný, nelze naplánovat a řídit. Na tom selhali už komunisté, na tom selhali úplně jiní. Nelze nás plánovat a řídit, protože naše motivy, naše pohnutky, naše energie, naše cíle jsou příliš odlišné na to, aby se dali zaměřit do nějakého předem daného rastu. Takže tahle ta metoda selže a výsledkem je to, co vidíte u nás, to jsou ty vaše kategorie, ta desiluze, kterou voliči z toho mají, tak nám vlastně všechno zakážou, všechno chtějí kontrolovat, na ně samotné se tak moc nedíváme, ale máte to i na té globální nebo kontinentální úrovni. Evropa není schopná, jak obrovský, impozantní kolos to je, ale není schopna kontrolovat své vnější hranice. Něco tak zásadního pro pospolitost, která o sobě říká, my jsme budoucnost tohoto kontinentu. Naše cesta je právě opačná. Naše cesta je uvolněme ruce téhleté společnosti. Udělejme průseky v téhleté džungli zákazů a těch našich 33 kroků není nic jiného, než pokusy udělat průseky v jednotlivých oblastech, uvolnit potenciály téhleté společnosti a umožnit jí opět volně dýchat. Protože to, co všichni tady víme, je, že tahle země má obrovský potenciál. Vy jste to rozvedl na úrovni vašeho kraje, to se dá převést na úroveň celé téhleté země. A ten potenciál je blokovaný těmi, kteří si myslí, že jsou schopni vládnout téhleté zemi tím, že ji zaregulují. A my říkáme, my musíme tuhletu zemi odregulovat. My jí musíme dát vzduch k dýchání. A Michal to teď rozvede v detailech. Já jenom ještě řeknu jednu krátkou věc předtím. Realisté jsou strana, která není formována tak, že vůdce by měl názor a všichni by měli stejný názor jako vůdce, takže nejsou všechno témata, na které máme všichni shodný názor a ani se nesnažíme u některých témat ten společný názor hledat, protože víme, že ty názory jsou tak rozdílné, že nacházet na tom stranický názor a odhlasovávat si to 51:49, tak abychom se štvali navzájem, je zbytečné, že prostě v některých věcech je lepší nechat opravdu jakoby svobodu i do budoucna třeba
při hlasování ve sněmovně nechat svobodu jakoby toho konkrétního člověka, ať si v té dané věci sám rozhodne. Typický příklad bych řekl, že jsou třeba potraty, jo, nebo prostě věci, které souvisí, nebo registrované partnerství. To jsou věci, na které jako není názor pravice, levice, to je prostě každý člověk na to má svůj osobní názor, daný rodinnou kulturu, ve které se je vychovávan a tak dále. EET. Pokud by byla politická vůle a shoda mezi dalšími stranami ho zrušit, tak bychom ho zrušili. Zrušili bychom ho z jediného důvodu. Myslíme, že lepší motivovat podnikatele tím, že jim nastavíme tak výhodné daňové prostředí, tak transparentní prostředí a tak jednoduché prostředí, že není potřeba potom na ně nasazovat takovou složitou kontrolu, snažit se vymáhat ty věci prostřednictvím nějaké online evidence a podobně. Z druhé strany musím říct dvě věci. Za prvé, když už se do toho systému tolik nainvestovalo, když už nejenom na straně státu, ale v tuhle chvíli i těch podnikatelů, tak než abychom ho jednoduše zrušili, tak bychom se snažili hledat nějaký způsob, jak ho využít. Nám by se třeba líbila, teď se tím zabývá taková jakoby skupina našich daňových expertů, nám by se docela líbilo, kdybychom ho změnili na dobrovolný systém, který by sebou nesl určité benefity a výhody pro toho, kdo ho využívá. Takže třeba typicky u malých obchodníků, jejichž jediný příjem přichází přes to EET, ne formou bankovních převodů, faktur a podobně, vymyslet způsob, kdyby nemuseli vést účetnictví, ale jednoduchým výpočtem daně z obratu, nikoliv daně z příjmu, daně z obratu vypočítávat a v podstatě by jim přišel jednoduchý výměr jednou ročně na základě toho, kolik jim prošlo tou pokladnou a na základě toho by platili nějakou jakoby jednoduše vypočítanou daň. Jestli se to podaří, protože je tam celá řada věcí, jako jsou odpisy a spousta dalších věcí, které to samozřejmě komplikují, jestli se to podaří vymyslet, já v tuhle chvíli ještě nemím říct a zabýváme se tím. Jinak, pokud by byla shoda, byli bychom pro zrušení. Jednoznačně bychom byli pro zrušení kontrolního hlášení a já bych ještě zmínil jednu věc, kterou v té oblasti daňové nebo toho, co spadá do gesce finančních úřadů, považuji za nepřípustné, a co zavedla tahle vláda, a to je to zádržné té daně, kdy v podstatě ty podnikatelé jsou likvidováni tím, že jim je dopředu zablokována daň a pro některé ty podniky je to likvidační. Zákaz prodeje. To je věc, ve které bych řekl, že my jsme se jí nezabývali, ale jakože bychom ji dávali do programu. Já bych řekl, že většinový názor u nás bude vrátit to do toho původního stavu, kdy ten obchodník má absolutní svobodu si prostě říci, když chce mít ten obchod otevřený. Ale já vám třeba řeknu, že já jsem toho názoru, že o státních svátcích by mělo být zavřeno, ale vím, že bych byl v menšině uvnitř realistů a náš stranický názor by byl asi, ten většinový by byl asi nechat to jakoby otevřené, v tomhle si myslím, že moji kolegové by byli liberálnější. Já jsem v tomhle tom konzervativnější, mně se dokonce líbí ten rakouský model, kde je zavřeno o nedělích, ale to už bych byl jako příliš velký utopista a nerealista. Business pěstounskou péčí, tam odpovím úplně jiným způsobem. Já přiznávám, že o tomhletom tématu nic moc nevím a tohle by bylo téma nebo dotaz na kolegy, kteří se tou problematikou zabývají, což je právě pan jak jsem říkal, pan Horecký a paní Lusková, kteří se zabývají právě touhletou problematikou, kteří by vám na to odpověděli kvalifikovaně a já si nechci vymýšlet. Takže tam by bylo dobré jim napsat, já vám můžu dát na ně kontakty a oni vám rádi odpoví třeba e-mailem anebo při nějaké diskuzi, kde budou oni a ne já. Tak. Další dotaz. Ale jenom doplním zase, jak jsem pro ty zavírací doby, tak na druhou stranu jsem nekuřák a nezakazoval bych kouření v restauracích. Dobrý den, já se jmenuji Adam Gondaker, jsem ze Sokolova. Tady s manželkou jsme živnostníci. Ale já se chci zeptat na dvě věci. Trošku jste na to teďko zamířili před chvilkou. Jestli když vstupujete do politiky, nebo vstoupili jste, ještě zapomněl říct, jsem fanoušek pana Roubejška už před realistama. Já jsem rád, že s hmotněním realistů, jak si došlo k naplnění toho, že můžeme i reálně ty věci jakoby uskutečňovat, že může pan Roubejšek se svým týmem. To jsem chtěl říct. Chtěl jsem se ptat, když tedy vstoupíte a ve světle toho marazmu, který tam je v tuhle chvíli, jestli jste na to připraveni, že vlastně teď nějaká kampaň může být vedena i proti vám, ať jste sebečistější, tak se to velmi pravděpodobně stane, i kdyby si to někdo měl vymyslet, že se s tím budete muset utkat. To je jedna věc. A druhá věc, pan docent na začátku mě malinko překvapil tím, když mluvil o dosažitelných cílech, kdy zmínil, že
dosažitelné cíle v rámci České republiky, že to vidí, ale třeba zmínil jste, že v EU už to tak úplně nevidíte, že bychom byli schopni. A tady, ale v národních zájmech v programu je tedy národní princip do ústavy ČR a zakotvení jejich nadřazenosti nad mezinárodními smlouvami. Chci se zeptat, jestli vůbec je to reálné, protože vidíme to v Maďarsku, v Polsku, jakmile jakýkoliv trošku národovecký proud zavane, tak okamžitě z EU protivítr se to snaží smést. Tak to je za mě všechno, děkuju. To je to první? Můžu. Budu citovat Gandhiho, možná jste to viděli na našich sociálních sítích, my jsme s toho udělali takovou hezkou grafiku, který řekl, že nejdřív vás budou ignorovat, pak vás budou zesměšňovat, pak na vás budou útočit a pak vyhrajete. Tak tu fázi ignorování jsme ku podivu přiskočili, protože hned od začátku o nás psali. Teď nás nicméně celkem intenzivně ignorovali, ale to až tak moc nevadí, protože ty sociální sítě dělají docela dobrý bypass a teď k tomu přijde navíc ta reklamní kampaň, takže o nás budou vědět i tak. Ta snaha to zesměšňovat a banalizovat, tu asi jakoby na těch sociálních sítích vidíte, to ty konkurenti, kteří nevidí, jak nevidí úplně, jak se s tím poměřovat, tak to už dělají teďka, ale to je něco, co nás až tak moc netrápí, my si jdeme celkem jakoby za svým cílem a se s tou argumentací, kterou jsme si jistí. Teď určitě, a speciálně podle mě od toho, co začínáme teďka, přijdou ty útoky, protože v momentě, kdy nás začnou vnímat jako reálné riziko, což bude přesně v okamžiku, kdy uvidí, že visíme na těch plakátech a že jsme v těch novinách, a v momentě, kdy začnou růst preference nahoru, tak přijdou útoky. Ty přijdou, to je součást politiky, zase jsme realisti a jsme si toho vědomí, že je to součást politiky, ty útoky mohou být reálné, protože můžeme mít ve svých řadách lidí, o kterých jako speciálně vzniká nová strana, tak jako o těch lidech se dozvíte spoustu informací, ale vždycky se vám může stát, že prostě nějaká černá vrána, bílá vrána, to je jedno, se prostě objeví. A pak je to o tom, že se s tím musí ta strana umět vnitřně rychle vypořádat, pokud ten problém je reálný, a to se může stát prostě v jakékoliv politické straně, ať je sebečistší. Pak jsou samozřejmě útoky, které už můžou vycházet třeba jenom jako zdánlivě z nějakých reálí a už jsou ale vytvořeny okolo nich příběhy, které už jakoby tak reálné nejsou, a pak můžou být věci, které jsou úplně vymyšlené a vykonstruované. S tím se samozřejmě bojuje těžko, ale bojovat se s tím dá a je to jenom o jakoby takové té hroší kůži, o odolnosti, jako nakolik ten konkrétní člověk je připraven s něčím takovým se potýkat, bojovat, a to je pak strašně individuální. Já jsem v tom minulém volebním období nebyl v politice, že bych byl člen nějaké strany, ale pracoval jsem na ministerstvu vnitra a zblízka jsem viděl jako rozpad věcí veřejných. Jo. A to, jak různí lidé reagovali na různé tlaky, které na ně byly vytvořeny, ať už to byly kauzy a různý kompromitující informace, ty jejich nahrávky šílený, to, co se děje teďka zase okolo ANO, to je jak 1:1, to já mám dojem, že to je jako reinkarnace věcí veřejných v přímém přenosu. Nebo lobistický tlaky, který prostě jako Pavel Dobeš, bývalý ministr dopravy, to jako co jsem viděl, co s ním dokázali udělat lobisti za měsíc, co byl ve funkci, prostě 35letý kluk, který ho to úplně prostě zlikvidovalo prostě během jakoby měsíce. Tak to je samozřejmě hrozně těžké. Z druhé strany já si myslím, že ten tým, jak ho stavíme a jak ho tvoříme, a my ho tvoříme 4 roky, my jsme se objevili na podzim, ale jakoby ten tým vznikal hrozně dlouho, jestli jste nás sledoval okolo Institutu 2080, tak ono to jako to jádro krystalizovalo jako poměrně dlouhou dobu, a já si myslím, že ti lidé jsou vybráni a zvoleni tak, že jsou kvalifikovaní, že vědí v té oblasti, ve které působí, že vědí, co říkají, takže jako nebude snadné je nachytat jako na švestkách z hlediska té odbornosti. Zpravidla jsou to lidé, kteří už mají za sebou nějakou jakoby dlouhodobější činnost a buď jsou už teda jako finančně zabezpečeni, nebo jsou na tom relativně dobře příjmově, protože když jsou ve svém oboru dobrý, tak jako nemusí do té politiky jakoby kvůli penězům, ale spíš kvůli tomu, že chtějí tomu státu něco vrátit po tom, co prostě dlouho třeba využívali toho, co jim ten stát zase nabízí. No a třetí věc je, že jsou to lidi, kteří s námi prostě dlouhodobě pracovali a my jsme je poznali. A myslíme si o nich, že mají jakoby tu morálku a ten kredit na to, aby do té politiky šli a tomu svinstvu, které přijde, a těm tlakům, které přijdou, a svodům, které přijdou, tak aby jim odolali. Ne každému se to podaří, a pak je to zase ale o takové té sebereflexi té strany se s tím dokázat jakoby rychle vypořádat, a to si zase myslím, že je otázka toho, jak jsou napsaný stanovy, a protože jsem je psal já, tak si myslím, že jsou napsaný dobře. No.
To můžu potvrdit podle nejlepšího vědomí a svědomí, ale vy máte samozřejmě pravdu. V tu chvíli, když začnou ty špinavosti, oni to zkusili už hned na začátku po založení, že jo? To jste možná euro a takové ty věci o mě a o Michala se také otřeli a budou se... Pardon, můžu ti to vstoupit. Já vám dám jako jeden ten příklad jako ze začátku. Euro napsalo článek, ve kterém dohledalo v archívech státní bezpečnosti, že pan doktor Robejšek, když emigroval, když odešel do zahraničí, tak oni potom zpovídali jeho bývalé kolegy, to byl nějaký ústav Akademie věd, nebo něco takového, že jo, sociologický, jeho kolegy poté, co emigroval. A někteří z nich, tehdy té státní bezpečnosti, která to vyšetřování po jeho emigraci tady prováděla, tak řekli nějak, že si byl podlézavý vůči svým nadřízeným. To je jakoby věc, která je v tom spisu té státní bezpečnosti. A my jsme si teda potom došli do archivu bezpečnostních složek ministerstva vnitra, ten spis jsme si vytáhli, aby jsme viděli, co tam ten novinář teda jakoby vyhrabal. A ta věta, jak on ji napsal, tak zněla, byl podlézavý vůči svým nadřízeným. Ta skutečná věta, která v tom archivu byla, byl podlézavý vůči svým nadřízeným, aby získal jejich důvěru, aby získal povolení k vycestování a mohl emigrovat. Jo? Tak asi takhle jakoby vypadá to, co ty novináři dělají. No, tak to je docela dobrý příklad pro tyhle ty věci. V tu chvíli, když tyhle ty špinavosti přijdou, vy jste správně upozornil na to, že se to dá zmanipulovat, dneska se dá zmanipulovat všecko, fotky, všecko se dá zmanipulovat, tak v tu chvíli je to i hodina našich příznivců, kteří by měli v tu chvíli reflektovat to, co o nás jako o osobnostech vědí a spojit si to s tím, že teď je doba útoků, to dělení, o kterém Michal mluvil, teď budou na vás útočit a pak Bůh dá, zvítězíme a nenechat se s tím znejistit. Já si myslím, že takhle jako... Já si myslím, že každý člověk má v sobě vnitřní takovou anténu na to, aby poznal s 90% jistotou, koho má proti sobě. Jestli tak v takovém tom, teď s prominutím svině nebo fajn chlap. Jo. A když máte proti sobě třeba tady tyhle ty dva, tak vám po tom, co jste nás slyšeli tady mluvit, jak reagujeme na věci, po tom, co jste o nás a od nás četli, tak si myslím, že každý z vás má v sobě jasno, jako ke kterému tomu extrému je to blíž, ta osobnost, která tady stojí. A tohleto zařazení by v případě, že nějaká taková kampaň bude, by vám mělo dát jakousi jistotu o tom, já jsem se nemýlil. A tadyhle se jedná o fake news nebo co já vím jiného, co může přijít. K té vaší otázce ohledně Evropské unie. Já jsem to formuloval, nebo myslel jsem to tak, že pro nás je důležité, co můžeme v rámci České republiky udělat sami a dal jsem to do kontrapozice k tomu, že Česká republika v rámci Evropské unie je příliš malé kolečko, aby mohla udělat vůbec něco. Přesto to neznamená, a tím navazuji na tu vaši otázku, přesto to podle mého názoru neznamená, že tím, že se objeví nějaký národní prvek v myšlení, a ten je u nás poměrně silný, abyste citoval Maďary a Slováky a musíme i Poláky citovat, že se Brusel bouří, budiž jim to přáno. To podstatné je, jak se na tu věc reaguje. A když má člověk páteř a ví, proč tu věc dělá, tak prostě řekne ne. Tak prostě řekne, fajn, zaveďte s námi nějaké kárné řízení, jako z naší zemí, když se vám to, co my děláme, protože si myslíme, že to je pro naši zemi správně, když se vám to nezná, my to riskneme, my to prostě prostojíme. A jen tak pošeptmo by jim člověk mohl říci, vždyť víte, v jakém stavu je Evropská unie. Vždyť se sotva drží pohromadě. Už tam máme prvního docela podstatného odpadlíka. Když do nás budete moc rejpat, může se snadno stát, že to, co teďko říkáme, já to říkám, strana to říká, nemá smysl opouštět Evropskou unii.
protože si i myslím, že to by bylo většinové rozhodnutí téhle země v nějakém referendu, že tahle ta nálada se změní a že budete mít další exity a ten váš idealistický a stále více naivistický sen o tom, že jednou bude existovat cosi jako Spojené státy evropské, se definitivně rozpustí. Přemýšlejte o tom, co budete dělat. Já si myslím, že se to teď velmi dobře ukáže, až ten roztomilý fotogenický mladíček jménem Macron bude vyřizovat Poláky, jak řekl. Do 3 měsíců to zařídím s Poláky, aby šlapali podle toho, jak my si to přejeme. Já si ty 3 měsíce už dal do kalendáře a počkám si na to a až uběhnou, tak k tomu napíšu něco na Facebook. Protože je jasné, že ten člověk nebude schopen něco takového udělat, protože v tu chvíli, když to udělá, tak posílí právě ty secesionistické, ty rozbíhavé tendence, které už tak jsou příliš silné. Takže nikdy bych se nebál. A to je, v tom se lišíme určitě od velké části těch etablovaných českých stran. Nikdy bych se nebál jít do rizika a do rozporu s Evropskou unii, když je to v našem národním zájmu. To je něco, co nás odlišuje, já jsem na to pyšný, že nás to odlišuje. A to si myslím, že je taky část důvodu pro sympatie, které požíváme ve společnosti. A my to i otevřeně říkáme u některých témat, kde v podstatě není jiná cesta, jo? Protože třeba jakoby ta regulace zbraní, kterou vymýšlí Evropská unie, která je naprosto stupidní, tak tam v podstatě jakoby nemáte jinou možnost, než prostě my jsme uvažovali o tom, jestli existuje jakoby ústavní řešení té věci. V tom programu je ústavní ukotvení jakoby práva vlastnit zbraň, ale přesto, kdyby se nám podařilo do té ústavy tohleto právo dostat, respektive do listiny základních práv a svobod, aby byl přesný, tak i kdyby se nám to podařilo do té listiny dostat, tak to neřeší ten problém, protože to držení té zbraně, vlastnictví je jedna věc, ale to držení té zbraně, které nemůžete dát jako ústavní právo, protože nemůžete dát bláznovi nebo člověku prostě s mentálním postižením ústavní právo držet zbraň, takže můžete dát právo vlastnit, to může i blázen, ale nesmí držet, tak pokud dáte tohleto právo do ústavy, tak stejně musíte formou běžných zákonů, prováděcích zákonů definovat, za jakých podmínek ji může držet. Jenomže problém je, že v tu chvíli, kdy máte ústavní úroveň a zákonnou úroveň a Evropská unie přijde s regulací, tak ono to vstupuje mezi. Jo, prostě ta evropská legislativa pořád bude nadřazená tomu právu nebo té definici toho, za jakých podmínek můžou být drženy ty zbraně. Takže tohle to je spíš jakoby symbolický krok, kterým my chceme říct, že to právo ty lidé mají mít, ale neřešíme tím ten problém, který přináší teďka ten Evropský parlament. Ten se dá vyřešit jediným věcem. Prostě říci, nebudeme toto nařízení respektovat a raději se necháme žalovat a budeme se bránit proti tomu prostě u soudu, u Evropského soudního dvora, než abychom si nechali prostě naordinovat jako odzbrojení českého obyvatelstva. To je jediná cesta, co s tím můžete dělat. Neexistuje prostě jiná. Buď se tomu podvolíte, anebo proti tomu prostě budete stát. Ale vzhledem k tomu, že to samé udělali Slováci s migračními kvótami a nevypadá to, že by je někdo chtěl jakoby nutit, aby je začali naplňovat, protože velmi dobře vědí, že když tomu ty Slováky donutí, tak ten slovenský exit je na bíledni, protože ty lidi budou tak naštvaní, že někdo k tomu nutí, že v tu chvíli ta protievropská nálada vzroste. To samé by se stalo v České republice, kdyby nás na sílu donutili tu směrnici implementovat. Takže když se tomu postavíme a řekneme, že to nebudeme plnit, tak to nebudeme plnit. Ostatně plní Němci azylové dohody, spousta států, které jsou v euru, plní dohody týkající se eura, plní jakoby požadavky na to, jaké mají mít schodky. Neplní. Tak, tady máme další dotaz. Aha, vy jste se hlásil. Ohledně Evropské unie, chtěl bych se zeptat, máte nějaký názor na projekt Intermarium jako alternativu EU? Jo, jako možná unie zemí mezi Jadranským, Baltijským a Černým mořem. To je geopolitická otázka, která u nás nebyla diskutovaná, ale protože jsem asi jeden z těch důležitějších členů strany, který se zabývá geopolitickými problémy, tak vám k tomu řeknu aspoň tohleto. Historické kyvadlo ve smyslu sjednocování a vytváření velkých prostorů na jedné straně a jejich dekompozice a vytváření spíše malých prostorů se pohybuje tímhle směrem. Pryč od toho
globalistického, supranacionálního, gigantomanického, spíše k tomu, co je účelné a účinné, to znamená regionální kooperace, dávají velký smysl. My máme takovou vlastně nevyslovenou a postupně si ale krystalizující regionální skupinu ve střední Evropě, která už není jenom Visegrád, ale k níž patří už prostě tacit agreement, jak si nevysloveně i Rakousko v mnoha otázkách a posléze Slovinsko a tak dále. Že? To znamená, to jsou účelové spolky, které se ověřují právě tím, že ty země mají skutečně společné zájmy, ne všechny, ale některé důležité, které mohou spolu účelněji dosahovat, než v rámci toho gigantického, neuskutečnitelného, nefunkčního bazaru, který se jmenuje Evropská unie. A to též je Intermarium. Tam jsou jasné možnosti, voda, která spojuje, cesty, které spojují, tradiční obchodní vazby, historicky zakotvené obchodní vazby, které logicky dávají smysl a prosadí se právě ve chvílích, kdy to, co je umělé, a právě protože to je umělé a jaksi laboratorně nasazené, proto to nefunguje, když tohle to selže, tak se prosadí ty spolky, ty kooperace, které dávají smysl sami ze sebe. Takže v tomto ohledu to vidíme jako zcela logické pokračování současných trendů, řekl bych nejpozději od roku 2004, kdy ten sjednocovací proces dosáhl svého vyvrcholení vstupem zemí, jako byla naše země, jako byla Česká republika do Evropské unie, dosáhla Evropská unie zenit a řekněme, mohla se slunit na pozadí toho úspěchu, který v tu chvíli historicky mohla zažívat. Teďko i ti bývalí nepřátelé stávají se našimi členy, to všecko se zaokrouhluje a budeme pokračovat ke stále více Evropy. Ukázalo se, že to už je chybné, že ten zenit byl právě v roce 2004 a nejpozději od té doby začíná ta dekompozice, která vede k tomu, o čem hovoříte vy a o čem jsem hovořil já. To znamená, důležitější jsou regiony, které mají významnější společné zájmy, než něco, co je supranacionálního, což právě z definice té supranacionality nemůže fungovat. Tak asi takhle. Teď poprosím. Ještě jednou, Martin Vrátník, děkuji za to, že jste zmínili problematiku té směrnice o zbraních a rád bych vás požádal, pokud možno oba, o analytický a nikoliv politický pohled na tu problematiku, jestli opravdu věříte tomu, nebo jestli je určitá šance realistická, že se implementace a aplikace té směrnice do našeho práva podaří odvrátit. To je jedna otázka. A ještě bych měl takovou poznámku hned na začátku, jak jsem se dotazoval na tu vaši organizační strukturu a krajskou strukturu, tak já kromě toho, že asi jako většina lidí v sále patří mezi čtenáře pana Robejška a realisté, jsou sympatickou stranou a patřím také mezi to velké procento nerozhodnutých konzervativních voličů, tak pro mě je poměrně zásadní otázka toho, kdo bude za ten náš volební kraj kandidovat, protože samozřejmě to místo poslance tak je určitým spojitelem nebo lobistickým nástrojem pro ten region, z kterého pocházím. A věřím a přeju si, aby ten poslanec, ta osobnost, která nás bude reprezentovat, tak aby se o ten kraj zasazovala. A proto bych ještě jednou poprosil alespoň hrubý nástin toho, jestli uvažujete o kandidatuře lidí, jakoby, já nevím, když to řeknu z Prahy, že budou kandidovat nějaké známé osobnosti, ti zakladatelé, nebo jestli věříte, že ještě teď během těch, dejme tomu 2-3 měsíců budete schopni postavit nějakou, pokud možno kvalitní osobnost tady od nás z kraje. Jo, klidně. No to jednou odpovím.
Není, jak jsem řekl na začátku, zatím není stanoveno, kdo to bude. V případě Karlových Varů jsem si téměř jako na 99% jist, že to bude člověk z Karlovarského kraje. A v tuhle chvíli existuje jenom jeden jediný kraj, který není Karlovarský, u kterého koketujeme s myšlenkou, že by tam že máme tak zajímavou osobnost, že a máme přetlak v jednom konkrétním kraji jakoby zajímavých lidí, že v tom jednom kraji bychom jakoby nominovali člověka, který jakoby z toho kraje není, byť k němu má odborné vazby, jo? Že nepochází z toho kraje, ale má odborné vazby k tomu kraji z hlediska průmyslu, který jakoby se tam nachází. Jinak si myslím, že ve většině krajů, včetně Karlovarského, budou kandidovat za nás jakoby lidé, kteří buď v tom kraji přímo jakoby žijí, anebo minimálně z toho kraje pochází a mají k němu nějaké jakoby třeba silné vazby. Jo. Druhá otázka asi spíš na tebe, můžu když tak taky k těm zbraním jako něco. Jako čistě nepoliticky, analyticky. Podle mne je těch, tuším, že 300 000 držitelů zbrojních průkazů v České republice tak velká politická síla. A Češi jsou teďka v tuhle chvíli tak naštvaní na Evropu a nejenom na tuhletu regulaci, ale na celou řadu dalších nucených jakoby legislativních změn, že i ti, kteří ten zbrojní průkaz nemají a zbraň nevlastní, tak budou jako poměrně silně politicky proti tomu, abychom tuhletu legislativu zaváděli. To je první věc. Druhá věc, myslím si, že celá řada lidí, a nám se to jakoby jak z těch diskuzí, tak z těch sociálních sítí se nám to potvrzuje, že jsou si jakoby dobře vědomi toho, že zbraň v rukou člověka, který se k té zbraně nedostal nelegálně, ale legálně a prošel si zrovna tím procesem, který definuje naše legislativa, kterou bych jako považoval za jednu z nejlepších jakoby na světě v téhle oblasti, tak že ta zbraň představuje spíš bezpečnostní pojistku než bezpečnostní riziko. A u mě jakoby ještě ten názor zkreslený tím, že jsem dlouho dělal pro Uherskou Brodskou zbrojovku, takže já mám jakoby ještě specifický pohled na to. Ale bez ohledu na to my jdeme ještě dál, my říkáme, že nemá to být pouze o tom, že tu zbraň mám právo vlastnit, já mám mít právo tu zbraň použít v situacích, kvůli kterým si ji pořizuji. A já tu zbraň nenosím u sebe, když chodím po ulici, já jsem si tu zbraň pořídil z jediného důvodu, abych ji měl u postele, když mě někdo vleze do baráku, abych se mohl bránit. Protože tam spí moje děti, spí tam moje manželka, mám tam svůj majetek a ten majetek chci hlídat. A česká legislativa, neříkám, že je úplně tragická, ale prostě nutná obrana je podle mě nedostačující pro to, jaká práva mám pro použití zbraně v domácnosti a my chceme prostě 1:1 převzít slovenský model a právo použít zbraň v obydlí. To znamená, vlezl mi někdo do baráku v noci, já mám mít právo prostě na něj vystřelit. Nesmí to být tak, jak je to na Slovensku, nesmím na něj střílet s úmyslem ho zabít. Ale mám právo na něj vystřelit a to nejenom ohrožuje-li mě na životě, ale také ohrožuje-li můj majetek. Prostě v tom baráku nemá nikdo co dělat. Není to o zahradách, není to o tom, že mi někdo vleze na pozemek a tam budu střílet po dětech, který mi lezou jakoby na strom. Má to být skutečně jakoby o obydlí, to znamená o domácnosti, o domě a tak dále. Má to být v případě, že ohrožen skutečně život, zdraví nebo majetek, ale včetně toho majetku. Dneska bohužel prostě ta nutná obrana, jako ideálně bych měl doma mít 2 zbraně, legální a nelegální, aby když mě někdo vleze do baráku, ohrožuje mě buď jenom prostě tím, že je větší než já, nebo větší než moje manželka, anebo má v ruce nůž a já mám pistoli, tak se bude poměřovat, já budu 3 roky tahaný po soudech, jestli to bylo přiměřené nebo nepřiměřené, tak jako já fakt znám lidi, kteří teda říkají, nevím, jestli to také, ale říkají prostě jako nejlepší je mít doma druhou nelegální zbraň, kterou tomu člověku dáte do ruky a řeknete, jako šel na mě se zbraní, jo, nebo mu dáte do ruky nůž, protože pak prostě po soudech strávíte 3-4 roky za advokáty, dáte Mailand, to je prostě nesmysl. Takže já si myslím, že čistě analyticky ta společnost je proti tomu, ty politici to dobře vědí a protože to dobře vědí, tak si myslím, že bychom nebyli jediní, kdo by proti tomu, pokud někdo ten hlas pozvedne a řekne, my bychom to bojkotovali, prostě řekli bychom, nezavedeme tu směrnici, tak si myslím, že bychom jako našli politické spojence, protože to není jenom otázka jakoby realistů. Když se podívám do ODS, vidím tam tváře, které jakoby mají podobné názory jako my, když se podívám do ANO, vidím tam podobné názory, když se podívám i do ČSSD a do KSČM, vidím tam podobné názory, takže myslím si, že by se proto dala jako nacházet politická shoda průřezově skrz těmi politickými stranami. A mimochodem Lex je teda docela dobrá lobistická skupina, oni to docela umějí a umějí si to obejít a myslím si, že dělají dobrou práci. Podle naší metody jsou 3 základní proměny v té vaší otázce ohledně analytiky.
Ta první je geopolitická situace, ta druhá je nálada ve společnosti a ta třetí je politická vůle vlády. A tyhle ty tři proměnné rozhodují o tom, jak bude se ta konkrétní země chovat v případě dodržování nebo nedodržování nějaké smlouvy. A k tomu ještě třeba předeslat, smlouvy tady nejsou od toho, abychom kvůli jejich splnění spáchali sebevraždu. Smlouvy jsou tady od toho, aby nám zorganizovali svět, abychom měli trošku přehlednější naše okolí a aby nám ve finále pomohli stát lépe, být tady lépe na tom, než bez nějaké smlouvy. V tu chvíli, když nás smlouva naopak začíná zatěžovat, protože nepamatuje na eventuality, které teďko právě nastávají, tak ta smlouva je obsoletní, je přežitá. V tu chvíli ta smlouva ztrácí ten svůj pozitivní moment a stává se zátěží. A to je přesně, a tak to začíná teďko, geopolitická situace jako první veličina se zásadně změnila. To, že to v Evropě nejsou schopni vnímat, je otázka jejich zatemněnosti. S tím já nemám nic společného a jako politik je mojí odpovědností se o to nestarat, vysmívat se tomu, kritizovat to a starat se o to, co to znamená pro moji zemi. Pro moji zemi to znamená, geopolitická situace je takového rázu, že bychom naopak měli dělat co možná nejvíc pro naši obranu a to máme i v našem programu a pokud jde o držení zbraně, to znamená neodzbrojovat lidi, kteří mají legálně, jsou poctiví a chtějí dělat to, co teďko nastínil Michal, nebo naopak jim podržet jim záda, podepřít je, pomoci jim. A tahle ta geopolitická situace je právě tohoto charakteru. Znamená, ta jednoznačně mluví proto, na to budeme reagovat negativně. Důležité přitom je, pro lidi, kteří mají trošku slabší páteř, než bych řekl, třeba máme my dva a realisté, jaká je nálada ve společnosti. Nálada ve společnosti je jednoznačně úplně přesně stejným směrem. Lidé si tohleto dobře všímají, co se v Evropě děje a co jim hrozí. Stačí jenom sledovat normální média, i ta veřejnoprávní dokonce, poskytují dostatečně úplný obraz o tom, jaké hrozby existují nám všem v Evropě. A z toho plyne i ta nálada společnosti, kterou Michal popsal, jednoznačně v případě nutnosti pro porušení, nedodržení této smlouvy. No a potom je to ta politická vůle vlády, která, kdybychom my na ní měli rozhodující nebo velmi silný vliv, tak by byla jednoznačná sama od sebe, z definice, nebudeme to dodržovat. A když je to vláda jako ta současná, pana Sobotky, vláda, která potřebuje občas vždycky nakopnout ze strany občanů, aby je upozornili na to, tohle my nechceme, co byste si dohodli v Bruselu, my chceme něco úplně jiného, tak to nakopnutí dostane a docela se to osvědčilo v tom takovém polovičatém, ale přece jenom jednoznačném nedodržování kvót pro uprchlíky, které Česká republika si vlastně nechala líbit. Jsou i jiné reakce, Maďaři je ukázali, Slováci je ukázali, pan Sobotka klasické si je nechal líbit, tak jako radši poslechneme. A nálada ve společnosti je taková, že si dobře rozmyslí, aby je dodržoval. A fakticky je nedodržuje. Takže všechny tyhle ty tři proměnné hovoří proto, že ta smlouva se i z analytického hlediska prostě dodržovat nebude. A to happy end té pohádky je ten, že Evropská unie s tím nebude schopná nic udělat, protože má své starosti přežít a bude si dobře rozmýšlet, naštvat lidi ještě víc, než už jsou naštvaní, jak to popsal předtím Michal. Myslíme, že budeme koukat na poslední otázku. Tady je, prosím. Tady mě ještě zaujala poznámka pana Moroze, že podle posledních sociologických průzkumů zhruba 50% nemá zájem jít k volbám. 50% občanů. Ne, to jste mi nerozuměl. Já jsem říkal, že z voličů, kteří chtějí jít k volbám, tak zhruba polovina neví, koho bude volit. Možná, že to procento bude ještě vyšší, až to lidem dojde. To, co viděli v té televizi, ten marast, a možná ještě uvidíme, ale to je jiná otázka. Mám takovej tip. Pan docent Robejšek, ten mluví z patra, mluví před obecenstvem a tomu nedělá problémy a mluví věcně, konkrétně.
Všimněte se, co dělá Babiš, jezdí po vysokých školách k mladé generaci. A já si myslím, že pan docent Robejšek by s tímhle programem měl taky navštívit mladou generaci, protože právě mladá generace ta někdy ty volby v podstatě vynechává. A bylo by dobrý prostě tu mladou generaci oslovit, protože to je taky budoucnost i této země. Jo, ano, ale. Dvě věci, které v tom hrají podstatnou roli. Ta první věc je, že ty vysoké školy. U těch vysokých škol je problém, že vždycky to je o politickém vlivu, který máte a který jste schopni uplatnit na to, že si tam tu přednášku vymůžete. Doslova a do písmene. Protože my jsme si jenom cvičně zkusili zavolat na 2 vysoké školy, na kterých teďka byl Andrej Babiš, že bychom tam teda navrhli udělat přednášku nebo debatu. A bylo nám řečeno, že politické akce se na té škole nesmí konat. Když jsme se tedy ptali, proč Andrej Babiš na té škole vystupoval, tak to bylo v pozici ministra financí, nikoli politika. Byla to odborná přednáška na téma daní, ekonomiky, EET nebo něčeho takového. Takže občas na nějakou vysokou školu pronikneme, ale od té doby, co jsme se změnili jako z think tanku na politickou stranu, tak je to mnohem složitější. Já jsem možná jako někde na pomezí té mladší generace, střední generace, nebo tak jako těžko říct, kam bych teďka asi se ve svém věku zařadil, ale mám k té mladé generaci, myslím si, docela blízko a já si myslím, že ona pro nás bude určitě výzvou, ale poměrně těžkou výzvou. Ze 2 důvodů. Za prvé, lidé v tom mladším věku jsou větší idealisté, ať už doleva, doprava, k Evropě, kamkoliv. Budete se divit, já jsem byl evropský demokrat asi před 10 lety. Už jsem z toho taky vystřízlivěl. A ta naše retorika, ty naše programové body, ta naše témata, a to máme prostě změřené, ty samozřejmě se potkávají mnohem víc s generací, řekněme, 35+. A jedno z témat, které třeba víme, že obecně v té společnosti je velmi populární a pro nás až jako nečekaně populární, je třeba ta základní vojenská služba, kde 3měsíční, kde ale ta podpora, to je jako kdybyste vzal pyramidu a postavili ji na špičku. Čím máte mladšího člověka, tím menší podpora, čím jste jakoby výš a výš a výš, tak ta podpora je větší. Paradoxně to není o tom, že ta nejstarší generace si pamatuje tu komunistickou vojnu a odrazovalo by je to, naopak, jakoby v té nejstarší generaci je ta podpora největší, protože si víc uvědomuje ten význam. Možná, že je to částečně ovlivněno i tím, že ta mladá generace si myslí, že by se jí to týkalo. Ono reálně to tak vůbec není. Kdybychom třeba tu vojenskou službu se rozhodli zavést, nebo my jsme si ji rozhodli zavést, ale pokud by se podařilo dostat třeba do takové volební konstelace, kdybychom to fakt mohli udělat, tak připravit infrastrukturu, zajistit dostatek kvalitních instruktorů, kteří musí jakoby ten výcvik provádět, protlačit to legislativním procesem je podle našeho odhadu zhruba 6letá záležitost. A i pak by musela ta vojenská služba nabíhat v určitých vlnách, to znamená hned od začátku by to nebyla plošně celá populace, ale třeba 20% a postupně by se to zvyšovalo, až do nějakého stavu, kdyby to bylo všichni muži a dobrovolně ženy. A celkově je to otázka tak 6 až 8 let. K realizaci. Schválit se to musí co nejdřív, ale k realizaci, k té úplné realizaci. No a to znamená, že první, kdo půjde na vojnu, budou moje děti. Jo. A k těm průzkumům ještě jenom drobný doplněk. Je to tak, že je to 50% z těch, kteří deklarují, že k volbám půjdou. Očekávaná volební účast bude někde okolo 55% podle těch aktuálních dat, což je zhruba o 5% méně než v minulých volbách. Což ale není pod nějakým dlouhodobým průměrem těch více volebních období zpátky, je to tak jako plus minus nějaký průměr. A to číslo možná ještě poroste, ale já si nemyslím, že o moc, protože u každé politické strany můžete měřit pevné jádro, preference momentální a pak potenciál, kam ještě může ta strana růst. A ta čísla, která vidíte, dám příklad ANO, které se občas objevuje v okolo 24-25% a někdy v okolo 30 a více procent. Těch 30 a více procent bývá většinou potenciál, anebo to jsou čísla už přepočítaná po té, co oddělíte právě těch 50%, kteří říkají nevím koho volit a přepočítá se to mezi ty zbývající, tak najednou to stoupne.
jo, protože se to přepočítá. Takže to je jeden směr. A ten druhý směr je dolů k tomu jádru. A třeba jádro ANO je velmi slabé. Jádro ANO je zhruba polovina jejich momentálních preferencí nebo něco nad polovinu jejich momentálních preferencí. Takže v momentě, kdy teďka dochází k tomu, k čemu dochází, tak oni samozřejmě budou klesat a tam jakoby to bude ubývat. To je to, proč to teď narostlo na těch 50%, ale jádro vždycky zůstane podobně jako třeba u ODS. ODS má preference 8%, 9%, ale její jádro je 6%. To jádro, ten, kdo po všech těch eskapádách, kterým asi ta ODS prošla, s tím lídrem, kterého mají teď v čele, s jeho charizmatem, stále je rozhodnut a deklaruje v průzkumech, budu volit ODS, tak to je fakt skalní příznivec. To je někdo, kdo už je jako hodně rozhodnutý, že tu ODSku chce a s velkou pravděpodobností i volit bude. Takže tam třeba to jádro je mnohem poměrově větší, činí třeba nějakých 70-80%, proto si myslím, že je i docela zbytečné, že někteří členové ODS trošku panikaří z toho, že my existujeme, protože já si myslím, že do toho jádra jim nesáhneme a ta ODSka se do té sněmovny pochopitelně dostane. Za prvé, jsme půl roku před volbama. Půl roku před volbama, když se podíváte na preference stran před volbama v roce 2013 nebo 2010, tak v obou dvou těch volbách, teďka posledních, se dostaly vždycky dvě nové politické strany a obě dvě ty strany, v obou dvou těch volbách se minimálně jedna z těch stran dostala přes 10%. Když se podíváte, kolik jim měřily agentury půl roku před těma volbama, tak v roce 2010 se celkově mýlili o 15% v součtu. Ani Topka, ani VVčka, které tehdy kandidovaly, se v té době nepohybovaly na volitelných číslech. A v roce 2013 to bylo dokonce o 25%, protože jak Úsvit, tak ANO se pohybovali do 1%, reálně pak měli 18 a 7%. Takže já bych řekl, že kde se pohybujeme v tuhle chvíli není až tak podstatné, protože ta kampaň začíná v těchto dnech. Ale jsou průzkumy, kde se pohybujeme teďka naposled 0,8 Media Research, u Sanepu se tuším pohybujeme někde přes 1%, Phoenix Research nás naměřili 1,24, 1,26 teďka naposledy, takže řekněme, že se pohybujeme v růstu někde od procenta do 2,5%. Někteří nás neuvádí, jsou různé metodiky, proč nás neuvádí, také záleží na tom, jak se ptáte. Je totiž úplně zásadní rozdíl mezi tím, když položíte otevřenou otázku, koho budete volit, nebo se zeptáte na seznam politických stran, anebo se zeptáte na seznam politických stran v kombinaci s lídrem. U nás je třeba problém, že máme menší známost realistů jako značky, ale vyšší známost Petra Robejška. To i vidíte třeba na Facebooku, kde 23 000 sleduje Petra Robejška a 8 500 sleduje realisty. Ale když se podívám na to, jak vypadají volby, tak tím je nejbližší ta varianta, protože dostanete volební lístek, tam je název strany a potom je seznam jmen. Takže reálně volbám nejvíc odpovídá, když se těch lidí zeptáte na stranu a člověka. No a tam se pohybujeme přes ty 2%. Tak dámy a pánové, mnohokrát děkuju, že jste s námi vydrželi, skoro jste vydrželi 2 hodiny, už jsme měli poslední otázku, už musíme skončit. Hokej mezi tím pravděpodobně skončil, ale zdá se, že vám nebyl dost důležitý a to nás velice těší. Doufám, že jsme vás uspokojili, pokud je o objem informace, kterou jsme vám poskytli, i pokud jde o kvalitu odpovědí, které jsme vám poskytli. Jestliže to tu i onde tak nebylo, tak se na nás obraťte mailem, webové stránky znáte, naše mailové adresy znáte také a my žijeme z toho a máme zájem o vaše názory a budeme na vás reagovat. Vás chceme jenom poprosit o to, abyste v případě, že jste byli spokojeni, nás doporučili dál, vyprávěli o nás svým známým, svým přátelům a upozorňovali na to, že možná stojí kouknout na tuhletu stranu, co nabízí a kouknout se na její lídry a udělat si svůj závěr pro volební rozhodnutí. Jsem si jistý, že nejsme naposledy ve volební kampani tady u vás v Karlových Varech a takže doufám, že se s tím či oním, s tou či onou ještě uvidíme a s mnohými dalšími. Děkuji vám a přeji vám příjemný večer. Naschledanou. Díky, hezký večer.